vždycky to určitě v každém vyvolá takový příjemný pocit, byl na to pyšnej a o to víc mi to ještě motivovalo dál. Takže určitě každá branka byla určitě příjemná. Bylo to 8 letech, kdy jsem tady odehrál první soutěžní utkání. Vzpomínky a spojený s gólama, jako dal jsem jich tady poměrně dost. V té žákovské kategorii, v jednom zápase dokonce tady s vedlejší vesnicí, je družstevník Vstyš, tak jsme vyhráli 25-0 a já jsem střelil 11 gólů, takže na to určitě nezapomenu a je to vždycky příjemná vzpomínka. To už nepamatuju se, jaký jsem měl pocity při tom, vždycky jsme se z každého gólu jsme se radovali, takže 25krát jsme tady po sobě skákali. V podstatě ten sport jako takový a fotbal, to byl vlastně můj život a byli jsme tady vždycky od rána do večera, poločase jsme stříleli do sítě a tenkrát se to ještě mohlo, takže ty góly jsme slavili při zápase, při tréninku nebo když jsme tady byli třeba mezi třídama, jsme si domluvali sami turnaje a zápasy, takže jsme tady trávili hodně času, protože odmala vlastně se tomu věnuju. Tady z Potěšova jsem přestoupil do Plzně, pak jsem se posunul do Škodovky Plzeň, pak na vojnu do Rudý hvězdy Cheb, tam jsem byl 10 let. V podstatě, když jsem skončil moji ligovou kariéru, tak to bylo na Žižkově, kde jsem si utrhl achilovku v 38 letech a plynule jsem přešel do role trenéra a v podstatě jsem se posouval z pozice asistenta na dnešního trenéra, hlavního trenéra Jablonce, takže celý život prostě je spojený s fotbalem. No tak zase je to spojený taky, že jo, když to je skorigování toho výsledku, tak tam ta radost není až taková, jako když prostě jsou to ty branky, které vedou k tomu vítězství samotnému. A ta radost, ty pocity, samozřejmě je to taky daný trošku tou důležitostí toho zápasu. Když jsme hráli teďko s Libercem pohár UEFA, dávali jsme tam branky takovým týmům, jako je Udinese, Sevilla, samozřejmě, tak ta radost byla možná o malinko větší, než když to byl v úvozovkách ligový zápas.